opravdu baví. A to je na tom znát. A jaký to je, že jsem řekl, jako vyhodit z Romana Šedla? Super, opačně, tak si to vyhodit se skok. Ano, ano, a napodobně, ano, přesně tak. Takže fotku a pořádno bez skok. Takhle solo, tak. Máme to oba dva. Děkujeme. Chtěl by vám někdo s tím pomohl, anebo ubereme na cenách. Takže co jste to všechno dostala? Skleněnou paketu, diplom, tablet iPad mini, telefon iPhone 6. Úžasné, krásné, děkuji moc. To se bude volat zákazníků. Ano. Výborně, moc krát gratulujeme. Tak a my si dáme malou pauzu a opět požádám o vystoupení. Bubeníky Neo Percussion.